Posazování a postavování nemocného. Posazování. Posazování nemocného vždy provádíme z polohy na boku. Posuneme pánev nemocného, aby neležel na okraji lůžka. Nemocného s pokročenými koleny přetočíme na bok. Při posazování se nemocný opírá vrchní rukou o lůžko a pečujícímu pomáhá tlakem pod koleny a na spodní rameno. Posazování a postavování nemocného Posazování přes poloset u nemocného po výměně kyčelního kloubu. Nemocný si pomalu posune dolní končetiny k okraji lůžka. Zdravou nohu si položí pod operovanou nohu, podebere si ji pod kotníkem. Ruce si dá pod sebe, opře se o předloktí a začne se zvedat do sedu. Při zvedání se zároveň otáčí a přesouvá nohy na zem. Pečující pomáhá přidržováním za rameno a pod koleny. Posazování a postavování nemocného. Správná poloha v sedě vždy nemocného obujeme. Nemocný nesmí sedět na kraji, musí mít vždy celá stehna na lůžku nebo židli a nohy pevně opřené o podlahu. Přisuneme stolek tak, abychom zajistili oporu a stabilitu. Podložíme postiženou horní končetinu. Posazování a postavování nemocného Špatná poloha v sedě. Nemocný nemá opřené dolní končetiny o podlahu, tělem padá ke straně a z lůžka, postižená ruka vysí bez opory. Nemocného musíme narovnat a hlavně posunout dozadu, aby měl celá stehna na posteli. Opřeme mu ruce o postel. Posazování a postavování nemocného. Postavování nemocného po centrální mozkové příhodě. Nemocný musí mít obutou vhodnou obuv s pevnou patou a protiskluzovou podrážkou. Nemocný musí pevně sedět a pak ho posuneme na kraj lůžka. Pečující se postaví bokem k postižené straně nemocného, uchopí ho v podpaží a za ruku a pomůže mu se postavit.